Dobrý den. Vítejte na našem cyklu online vzdělávacích videí Lidská práva v digitální době. Náš kurz je určen zejména odborné veřejnosti, tedy novinářům. Přínosný ale bude i pro laickou veřejnost, kterou problematika lidských práv v digitální době zajímá. Tento kurz natáčíme v rámci projektu Digitální doba s lidskou tváří. Partnery projektu jsou Juridicum Remedium, Středisko žurnalistiky umělé inteligence na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, Prague Center for Media Studies, Ústav státu a práva Akademie věd České republiky a Elektronisk Forpost Norge. Cílem našeho kurzu je přiblížit vám problematiku lidských práv ve vztahu k využívání nových technologií. V první části kurzu vám představíme, jak se vlivem digitalizace proměňuje práce v redakcích zpravodajských médií a také, jak informační technologie ovlivňují vybrané skupiny osob. Digitálně vyloučené osoby, osoby se zrakovým postižením a osoby se sluchovým postižením. V druhé části kurzu se pak budeme věnovat přímo novinářské práci ve světle rostoucího využívání digitálních zařízení a inteligentních systémů. Zaměříme se na specifické otázky kybernetické bezpečnosti a otázky bezpečnosti novinářské práce vůbec. Následně si povíme o některých problematických aspektech využívání umělé inteligence a prozkoumáme i její vliv na ochranu soukromí. Závěrem vám pak představíme, jak umělá inteligence mění novinářskou praxi a jaká by měla být její úloha do budoucna. Společně s kolegy věříme, že vám kurz přinese nové poznatky a že vám pomůže ve vaší další práci. Teď už se pojďme podívat na první lekci o digitalizaci zpravodajských médií.